Čiko, ahoj. Vítám tě zpět. Jak naučit Andulku mluvit? A máš to tady zas. Škola volá. A žádný diskutování. Jdeme na to. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Čiko, poslouchej. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Teď ti nedám proslov. Teď to musíme nějakou Andulku natrénovat a ty se předvedeš. Hele, žádný rušení dneska. Čiko, poslouchej. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Čiko. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Ne, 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 ne. Hele, čikulo. Ty. Já si budu muset být nějaký mláďátko. Ty rušíš při výuce, čuko. Ne. Čiko, a to bylo co? Tohle slovo nedávám s tebou.
kulo. Pšt, co to bylo? Já jsem na tu výuku budu muset posadit jinýho žáka. Protože to by je na tebe škola volá, to je úplný infarkt. Čiko, škola volá. To už je zabitý. To budeme muset udělat repete. Já sem beru muset dát perlovou andulku. Mláďátko, co teprve vyrostlo? Protože ty jsi hrozně neposlušný. Ty víš, co znamená škola volá. Asi. A počkej, za chvilku to řekneš. Trénink tě nemine. Ale andulka by se to od tebe moc tady takhle nenaučila, protože ty jenom brbleš, brbleš, brbleš. Čeko. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Čeko. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Může bysme to dotočili, čiko. Hele, nebuď naštvaný, škola je. Dneska je, co prplešit je dneska, myslím, že 8. To máš do června. A ty už si stěžuješ. No. Pokračuj a poslouchej. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Čeko. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Co si zase vymyslíš? Čikulo. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Čeko. Vstávej. Vstáváme. Čeko. Škola volá. Škola. Řekl, to je počasí. Ty prdělo, teď jsem ti rozuměla. Čikulo, ale víš, je hodina. Čeky. Škola volá. Škola volá. Čeko. Škola volá.
škola volá. Čiko. Poslouchej. Já jsem Andulka. Čiko. Škola volá. To budu muset natáčet ještě jednou, ale s tebou už nečeko. Ty jsi dneska nějaký upovídanej. No, nenapíšem mamince poznámku, teda tobě poznámku. Maminka si to přečte, co tady dneska vyváděl. Vstáváme. Vstávej. Čiko. Budíček. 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 Čiko. Jak slyšíš poznámka, tak už se uklidnil. Vy se bojíš. Doma by byl rumbuk. Čiko. Hele, tak zkus poslouchat. Ale dneska teda to nevidím. Vytáhneme Kubíčka. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Volá. Škola. Čiko. Vstávej. Vstáváme. Vstáváme. Čiko. Hop, hop. Hop, hop. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. A ty jsi čiko hodnej. No, ty si to chceš se mnou udobřit. No neboj, mucha tě tady štveš, je. Tak ještě poslouchej, že by nemusel jít Kubíček, jo. Ještě dáme to 15-minutovku, abyste si to dokázali zapamatovat. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá.
Škola volá. Škola volá. Škola. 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 Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. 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 Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. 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 Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Volá. Otoč se, čikulo. Škola volá. Čiky, šup, šup. Škola volá. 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 Škola volá. Škola volá. Škola volá.
škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Volá čika do školy. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. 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 Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola. Škola. Škola volá. Škola volá. Škola volá. Čiko, ale nakonec byl docela poslušný. No vidíš to, takže Kubiček to nemusí přetáčet.
No a my se uvidíme u dalšího videa, čiko. Nevzdoruj. Pojď sem. Otoč se na mě. Ať tě vidím. No a škola volá. No nebrblat hlavně. A uvidíme se brzy, čiko. Teďka bude budíček. Jo, snad ho natočíme dobře. Protože jsi dneska nějaký ubrblanej. Tak ahoj, čiko. Ahoj.